Lukáš je dneska 2 góly a v posledních 4 zápasech 3. gól už. Střelecká forma se vrátila? No to nevím, jestli střelecká forma se vrátila, tak zaplať pán Bůh, že jsem se trefil. No. Čím to je, že s Kladnem padá tolik branek, je to v každém utkání v letošní sezóně? Čím to říct, to nedokážu, to nevím prostě, no tak ten jeden zápas 9-7, to si myslím, že byla výjimka, no a předtím doma jsme taky vysoko vyhráli, no je to prostě, nevím, co k vám říct, prostě padá hodně gól. A vám jako útočníkovi to asi musí vyhovovat? No jako nám jo, ale trenéru moc ne, no. Od začátku to dneska bylo docela vyhecované, byly tam nějaký ostrý střety, překvapilo vás to? No ne, překvapilo, ten nás, to, co jsme chtěli, to, co jsme si řekli před zápasem, tak to byla jedna z věcí z nich určitě a trenéři, myslím, že sami jsme se na to dobře nachystali ten zápas a ty takový ty prasárny, co tam pak už byly některý, tak to si myslím, že hokej nepatří, ale prostě někde v takovým zápase to prostě to tak je. No. Já jsem se na tu nedisciplinovaná Skladna chtěl ptát, no těch 12 vyloučení je docela dost, takže ty přeslovky asi museli k tomu vítězství a k tomu výsledku pomoct. Pomohli, no, tak dali jsme ty 2 na 4-1 a to si myslím, že bylo rozhodující v zápase. Za stavu 4-2, jestli se nepletu, tak Ondra Bláha udělal takový zajímavý zákrok skoro až u modré čáry. Nezatrnulo vám na střídajce? Zatrnulo mi kvůli tomu, jak jel rychle k tomu mantinelu, tak to se mi, to mi zatrnulo, aby se nezranil, protože už jednou gol má, no, a má zraněný, jo, a, ale udělal to perfektní zákrok a byl z toho protiútok a malém gol. Tak jo, já popřeju hodně štěstí do dalších zápasů, hlavně udržíte to i místo. Jo, díky, nasledujeme.